Zdravíčko. Vytvořil jsem nové webové stránky. Já Peklim mám vlastní web. Najdete ho na adrese peklim.cz a chci tam postupně shromáždit všechno, co se týká, řekněme, mé YouTubeové kariéry. Věci, z kterých se mluví na YouTube. Takže jsou tam odkazy na mé série. Měla by tam být sekce o mém modpacku, Peklimpacku, kde budou odkazy na stažení a informace o něm. A chci tam mít taky odkazy na savey z her, které si můžete stáhnout z Minecraftu, savenuté mapy. Kromě toho jsem tam na úvod napsal takový článek, který se jmenuje Mým YouTuberům a který je o tom, na co jsem přišel, čeho jsem si všiml a o takových věcech kolem YouTube, kolem YouTubingu, YouTuberismu, YouTubismu, YouTubování a tak. A jelikož ten článek je poměrně dlouhý, tak si říkám, že ho asi hodně z vás ani nebude chtít číst. Tak jsem si říkal, že k němu udělám video, které bude o tom též, o čem je ten článek. Původně jsem ho dokonce celý přečetl do videa, zkoušel jsem, jestli by se dalo prostě ho nahlas přečíst, ale ono to je takové divné, nefungovalo to. Takže jsem si říkal, že ho prostě nějak volně převyprávím. Mám ho tady otevřený na druhém monitoru a trošku si ho projdu a vždycky nějaké to téma, které v něm je, tak zkusím vlastními slovy o něm pohovořiti. Na pozadí vidíte sestřih z různých mých let's playů. Všechno to jsou věci, které jsou na mém YouTube kanále k nalezení. Takže byste věděli a neptali se, kde to je, co to je, nebo se ptejte, pokud chcete vědět přesněji, kde to je, i když já to taky až tak přesně nevím. Takže pojďme k tomu článku. Jinak, kdo si ho chce přečíst, tak ho tam najde, samozřejmě. Doporučuju si ho raději přečíst, než poslouchat video, protože v tom článku ten je přece jenom, umožňuje mi formulovat ty myšlenky přesněji a hezčeji. Takže komu nevadí číst, tak doporučuji článek. Můžete poslat odkazy samozřejmě nějakým známým, pokud si myslíte, že se jich to týká, nebo je to bude zajímat a tak dále. Takže na YouTube jsem zhruba rok. Za ten rok jsem si teda všiml různých, mám nějaké postřehy a různé věci, které původně jsem si říkal vždycky, že o tom napíšu nějaký blog post o těch jednotlivých věcech, ale nikdy jsem se nedokopal. Takže nakonec to takhle asi shrnu aspoň do jednoho videa, do jednoho článku. Berte to, je to pro lidi, kteří YouTube neznají a je to pro lidi, kteří YouTube znají. Některé věci prostě jsou zajímavé pro lidi, kteří to neskoušeli natáčet nikdy a nějak extra nevidí do toho, jak funguje komunita na YouTube a tak dále. Tak pro ně přináším takové svědectví o tom, jaké to je tady uvnitř. I když jsem si vědom toho, že po roce toho ještě stejně moc nevím, je to jenom pohled, je to právě takový pohled částečně začátečníka, který ještě do toho tak nezabředl, aby už neviděl ty věci. Já jsem tady ještě pořád poměrně nový, takže vidím věci, kterých už si staří mazáci třeba nevšímají a považuji za samozřejmé, tak já ještě pořád vidím. Ale na druhou stranu zase ještě pořád nevidím některé věci, které zase vidí oni, protože už mají přístup do jiných sfér, už se jich týkají zase jiné věci. On je rozdíl, když máte jako já teď tisíc odběratelů, což je pecka, což je jako strašně moc pro mě, ale že jo, jsou tu borci, co mají desítky a 100 000 odběratelů, takže ti zase řeší jiné problémy. A budou tam teda i takovéto věci, které jsou zajímavé možná pro někoho, kdo to vidí zvenčí. A myslím si, že tam bude i pár postřehů, které by mohly zajímat lidi, kteří sami točí a kteří by se nad tím mohli zamyslet. Nechci diktovat, co je správné a co je špatné. Nechci diktovat, jak to dělat správně. Nemyslím si, že já to nutně dělám správně a kdo to dělá jinak, dělá to špatně.
Ono záleží taky, co od toho YouTube chcete, co vás motivuje, proč tu jste a kam míříte a tak dále. Podle toho se bude měnit i budou se měnit i ty nástroje, které k tomu použijete k dosažení právě těch svých cílů. Ale co bych chtěl, je třeba, protože zjišťuju, že často přemýšlím nad věcma, nad kterýma jiní lidé nepřemýšlí, a samozřejmě naopak, zase jiní lidé přemýšlí nad věcma, nad kterýma já nepřemýšlím. Takže vždycky, když narazím na něco takového, že někdo vlastně popíše, nad čím přemýšlí, tak mi to často pomůže, že si řeknu, aha, to mě vůbec nenapadlo nad tím přemýšlet, tohle promyslet, přinutí mě to se zamyslet nad tím, jak to vlastně vidím já, tu věc, nad kterou přemýšlí ten druhý člověk, a ujasnit si, proč to dělám, jak to dělám, případně to změnit, když zjistím, že to vlastně dělám špatně a doteďka jsem to nevěděl. Ale někdy si řeknu, ano, já to dělám jinak, ale promyslím si to a řeknu, já to dělám jinak, protože to a to, a jo, ne, dělám to nadále tak, jak to dělám já, a ne tak, jak to dělá on. Takže podobně to chci teď pro vás já. Nechci diktovat, že jak já to dělám, je to správně. Řeknu vám, jak já to dělám, zkusím vám vysvětlit, proč to tak dělám, a je na vás, abyste se zamysleli, jestli to děláte stejně, případně jinak, případně tedy proč to vlastně děláte jinak, nebo proč to děláte stejně. Podle mě je užitečné to vždycky vědět, proč dělám věci. Nedělat jenom proto, že je dělají všichni ostatní, protože se tak dělali vždycky, ale mít to promyšlené a mít jasno, proč. Začnu takovým tím asi nejzřejmějším tím, co všichni, kdo do YouTube trošku přičichnou, tak na co narazí a co z YouTube v podstatě tak nějak trčí, a to je taková ta celebritózní scéna. Řekněme, mi to připomíná hodně nějaký pop music, kde jsou celé, že jo, nahrávací společnosti, které si najdou tu skupinku pěkně vypadajících chlapců a prostě je přesně je vyškolí a vyhezkají ten jejich produkt, aby to zasáhlo přesně tu cílovou skupinu mládeže, aby to na ně působilo, mají vychytané finty psychologické, ví přesně, co a jak se musí a tak dále. Tak i takové agentury tu jsou na YouTube. A nemusí to být samozřejmě agentury, agentura o vás má zájem stejně, až už máte docela dost těch odběratelů, takže stejně na začátku, že jo, ne každý začínající YouTuber má za sebou nějakou agenturu, ale přesto je tu taková ta kultura právě toho kultu osobnosti těch celebrit, řekněme, a lidi ji přejímají prostě bez toho, aby nějak nad tím přemýšleli, prostě se to tak dělá, mám pocit, že spousta lidí to tak má, že se to tak dělá a tak to tak dělají. A pro mě osobně to většinou je dost vidět, trčí to z toho videa nebo z toho člověka obecně. Ono, když si budeme dělit trošku YouTubery na různé skupinky a pokusím se oddělit a popsat, kde jsem já, takže základní takové poměrně hlavní rozdělení je, že se to dá dělit na YouTubeři, kteří mají ten YouTube o sobě, jako o postavě, a o YouTuberovi, kteří ho mají o něčem, co je jako koníček, řekněme, o nějakých věcech, které je baví, zajímají, které přibližují. Jo, jsou YouTubeři, kteří prostě dělají vtipná videa, kteří dělají nějaké challenge a hejty a nevím co, kde v podstatě vidíte jenom toho člověka, který něco říká, vlogy a takovéhle věci, a cílem je vlastně vytvořit celebritu, vytvořit, jo, slavného YouTubera. Já jsem YouTuber a já chci být slavný, takže já dávám, pořád jsem to já v tom videu a tlačím to prostě, já jsem centrální postava toho všeho. To je jedna taková sekce, tam si myslím, že já nejsem, já jsem v tom, kde někdo předvádí toho svého koníčka nějakým způsobem. A někdo může předvádět, prostě vyprávět vám o vědě, o různých chemických prvcích, třeba jednotlivá videa, kde popisuje, ukazuje a tak dále. Někdo může točit let's play, protože ho baví ty hry, mě zase třeba baví vysvětlování hodně obecně, nemusí to být hry, já rád vysvětluju věci, takže časem očekávejte třeba i videa o jiných věcech, než jsou hry, než jsou let's play, kde bych si zkusil zavysvětlovat něco, o čem si myslím, že to chápu třeba a že to je
zajímavé, že to někomu udělá takový ten aha efekt. To mě baví, když se mi podaří u někoho vyvolat aha. A či to je třeba má motivace hlavní. Ale samozřejmě, a to platí teď pro všechno, o čem tady budu mluvit, ono to není černobílé. Nikdo není čistě v jedné skupině pravděpodobně. Vždycky jsme směs různých těch skupinek. Že jo, i to, že vysvětluju a dělám let's play, tak stejně jako víte o nějakém Peklimovi, vytvářím si tu trošku tu celebritu, řekněme, prostě vytvářím si fanoušky, jak se na YouTube říká, což je další věc, která mě lehce rozčiluje na YouTube, že vlastně divákům se říká fanoušci. A to tak naznačuje taky ten systém, který tu funguje, prostě, že jde o to mít fanoušky, mít někoho, kdo bude jo, jakoby fandit vám jako osobě, že je to prostě fanoušek Peklima, fanoušek Nakašiho, fanoušek někoho, jo, fanoušek, prostě mě to slovo připadá takové divné, ale to je zase proto, že já nikdy asi nejsem fanoušek, já nejsem ten, kdo by jezdil za hudebními skupinami, chodil na koncerty, někomu v tomto smyslu fandil. Jo, já mám oblíbence, ano, jsou lidi, kteří mě baví, kteří prostě jsou přesně jak sedí do mého způsobu, jak já vidím svět, ale jako fanoušek bych se asi nepopsal nikdy vůči ničemu. Já prostě nejsem fanoušek. Tak možná i proto mi to tak vadí, protože cítím, že v těch videích se ze mě fanouška snaží udělat. Jo, a marně. A to mě tak jako trošku rozčiluje. Ale úplně chápu, že zase jsou lidé, kteří jsou fanoušci, které prostě baví být fanouškem, mít někoho, koho podporují a komu pomáhají a jo, kdo nějak prostě je jejich středem, nevím jak to popsat. Takže tohle je taková ta celebritální scéna. Zajímavé je to i v tom, že ono je to tak zaužívané, takový zvyk, že to takhle vlastně funguje, že jsou nějací fanoušci a že jsou věci kolem toho, že i když jsem tu přišel s tím, že jsem ani jsem vlastně moc nevěděl, že to takhle nějak funguje, ale záhy jsem to pochopil, protože ti diváci, kteří přišli, tak stejně už jsou zvyklí na tenhle systém, přicházejí z YouTube, už viděli jiné YouTubery a jakoby oni to přinesou k vám. Jo, už jakmile se mi začali ozývat diváci v komentech a tak dále, už to nejde tak jednoduše ignorovat, diváky nemůžu ignorovat, já jsem rád, že je mám samozřejmě, ne, že bych jako nemohl ve smyslu, kdybych je ignoroval, tak bych neměl subscribery a tak dále, o to nejde, prostě jakoby měl bych blbý pocit, že neodpovídám na komentáře a tak, ale když teda teď mě rozhodilo, teď tu vidím na druhé obrazovce, že Vilexor píše, že nefunguje, co jsme vymysleli společně v kreativu. Tak to se zvědav. OK. Takže to je taková ta celebritální část a říkám teda, diváci to přinesou, takže člověk ať chce nebo nechce, stejně je do toho trošku namočen. Jo, jak jsem říkal, není to prostě černobílé, nemůžete být, asi nikomu se nepodaří být úplně mimo tenhle systém. Vždycky už tím, že tu jste a že vás lidé sledují, tak vlastně nějakým způsobem si to fanouškovství vytváříte, i když nechcete, řekněme. Takže to je trošku k té celebritální části. Ono to člověka semele časem, možná se budu smát za rok tady tomu mému videu, jak jsem naivní a už budu celebrita a pojedu nějaké zase právě jo, videa zaměřené na mě a ne na to, co chci říct. Což je další, já budu tak asi skákat a těkat od jedné věci k druhé. A jedním z principů, který se snažím dodržovat, je, že natáčím, když chci. Když mám co říct, když mě něco napadne, tak to natočím. Když mě napadne nějaká úplně zvláštní věc, jiná než obvykle, tak ji natočím a prostě vydám zvláštní jinou věc. Ale to souvisí totiž, tím mířím teďka k obvyklému systému takzvaných speciálů. Kdy se většinou u příležitosti nějakého dosažení nějakého počtu subscriberů se točí nějaké zvláštní speciální video. Speciál za 100 fanoušků, speciál za 200 fanoušků, speciál za 1000 fanoušků a tak dále. Tohle u mě nefunguje, ode mě speciály nečekejte.
vtipně mohu prohlásit, že jestli chcete, tak tohle je speciál k 1000 fanouškům, ale takhle to vůbec nebylo zamýšleno. Náhodou zrovna teď mám zhruba těch 1000, nedávno jsem dosáhl na konci roku, tak jako zrovna ale mě napadlo vydat tohle video, napsat ten článek a udělat web, takže to nesouvisí s tím číslem. Protože prostě když nemám nápad, tak že jo, nebudu kvůli tomu, že mám zrovna nějaké číslo, že zrovna 1000 člověk se přihlásil k odběru mých videí, tak nebudu najednou vymýšlet zvláštní video. Prostě mě to video nejdřív napadne a pak ho natočím a pak ho vydám. Ne, že mě napadne kvůli tomu, že je tam to číslo nějaké konkrétní. Takže to je takový jeden z principů. To jsou speciály, jo. Tak podívám se dál, co tu mám. Motivace. Pojďme si popovídat něco o motivaci, o tom, co vás pohání. Motor, který vás nutí něco dělat, nebo nutí, který vám umožňuje něco dělat. Většinou ta motivace jako taková mě nenutí. Není to tak, že kdybych to video nenatočil, tak prasknu, že mě jako to nutí natočit to video. Spíš je to tak, že já chci natáčet videa a k tomu mi pomáhá to, že mě baví vysvětlovat věci. To je má motivace například. Když jsem začínal s YouTubama, tak to vlastně proběhlo zhruba tak, já už si to moc přesně nepamatuju, ale určitě vím, že šlo o Minecraft, že jsem, ale nevím proč, jsem hledal Minecraftová videa, protože já jsem Minecraft různě zkoušel už dříve. Myslím si, že jsem byl dokonce někde hodně na začátku, když na Redditu Notch tehdy asi poslal jako nějakou ještě tu betu ranou a jako co si o tom lidi myslí, tak jsem to zkoušel a nic se tam moc nedalo dělat a ani jsem to moc nechápal a tak dále. Vzpomínám si, že jsem párkrát potom ještě zase nějaké další verze zkoušel a teď nevím přesně, co mě přinutilo vlastně na YouTube hledat k tomu Minecraftu videa a zjistit potom z těch videí, že tam jsou skvělé věci, o kterých jsem netušil a že to má vlastně hloubku, o které jsem nevěděl bez těch videí. Každopádně byl u těch začátků, co jsem našel, tak krafák, nosík, roupík, fistík, tady tahle ta skupinka lidí většinou a další, ale tohle si tak nejvíc pamatuju z těch začátků. A tam jsem viděl teda ta videa. A některá videa byla o tom, že ti lidé jsou vtipní, že mají skill, že to dělají všechno super rychle a super přesně a tak dále. A to mě až tak jako nebralo. Mě tam bralo právě to vysvětlování. Mě zajímalo, jak to funguje. A chtěl jsem, aby mi někdo co nejlépe vysvětlil, jak ten Minecraft vlastně funguje, co to tam je za finty. Což mě často přivádělo k zuřivosti, když ten autor teda něco tam udělal a já jsem nechápal, co to vlastně dělá a proč a jak. A on to nevysvětlil, že jo, považoval to za samozřejmé. Tak jsem si říkal, to by šlo přece tak skvěle vysvětlovat, to je tak skvělá, jo, hluboká hra, kde je spousta té fyziky jakoby, a techniky a souvislostí a pravidel. Takže to tom by se dalo tolik vyprávět, tam je tolik prostě věcí, které se člověk musí naučit, tudíž se dají vysvětlovat, že to bych určitě zvládl vysvětlit líp. Takže prostě zkusím natočit videa, kde si zavysvětluju a zkusím zjistit, jestli by to někoho zajímalo tak, jak to zajímá mě. Jo, tenhle princip doporučuji obecně, točte videa tak, jaká videa chcete vy vidět. Nikdo netočil tak vysvětlovací videa, jaká jsem chtěl, tak jsem si natočil taková videa, kde bude to vysvětlování tak, jak bych chtěl. Samozřejmě člověk zjistí, že stejně nedokáže naplnit tu svou představu, že jo? Já bych je chtěl ještě lepší, ale zatím je nedokážu tak dobré, jak bych je chtěl, vlastně jakou mám představu. Ale to byla ta motivace prvotní. A jo, neohýbejte toho svého koníčka příliš podle toho, co si myslíte, že chtějí vidět druzí lidé. Tožte to prostě tak, jak si myslíte, že by se to líbilo vám a podle mě si lidi, kterým se to líbí stejně, najdete postupně. A jsou to lepší diváci, než ti, které přilákáte tím, že budete dělat něco, co vlastně není až tak úplně vaše, co není z vás. A nakonec navíc asi vás to přestane bavit se takhle dlouho přetvařovat a nakonec přestanete natáčet a nebudou vůbec žádná videa, místo aby bylo aspoň ty, které by byly vaše a po vašem. Pokud jste hodně divní, tak samozřejmě můžete zjistit, že nikdo to nevidí jako vy. To může být poněkud znepokojivé zjištění, ale můžete se utěšovat na druhou stranu, že třeba ti lidé, kteří to vidí jako vy, se nedívají na YouTube
a takovéhle věci, takže záleží. Ale doporučuju, pokud si myslíte, že na YouTube není to, co chcete a myslíte si, že byste to dokázali, tak to zkuste, že jo, není co ztratit. Při nejhorším to natočíte a nevydáte, když zjistíte, že to je hruza, nebo to časem třeba z YouTube smažete, protože zpočátku si myslíte, že to je cool a pak zjistíte, že to je hruza. S tím souvisí taky zajímavý efekt, kdy slyšel jsem už častokrát, že někteří lidi, co točí, třeba se na sebe nedokážou dívat, že jim to připadá hrozné, jo, nevydrží to, musí to vypnout, prostě je to hruza, nemůžu sám sebe sledovat. Já to tak nemám, hned od začátku ku podivu, no jako od začátku, první video jsem nevydal, druhé video jsem nevydal, zkrátka první video jsem točil asi 4x, než jsem s tím byl trošku spokojen a samozřejmě nemyslím si, že je dokonalé žádné z mých videí, ale dokážu se na svá videa dívat, bez problémů celkem, klidně si pustím své video a dívám se, říkám si, jo, to je zajímavé, to vysvětluju dobře a tak dále. Zároveň tam samozřejmě vidím chyby, vidím tam, jak furt funím, jak občas mluvím tiše, mlaskám hrozně, spíš takové ty zvukové, jako ten hlasový projev je hruza, zamotávám se do svých vysvětlování často a tak dále, nemůžu si vzpomenout na názvy věcí, jo, to asi všichni vidíte, já to vidím taky. Ale jako nedrásá mě to tak, abych se na sebe nemohl dívat. Můžu se fakt v pohodě sledovat, ale vím, že někteří lidi to prostě tak nedokážou. Jo? Mají nějakou tu sebekritiku vysokou v sobě a prostě asi je to ničí, když se dívají na sebe. Takže je to asi výhoda v tom, že tím pádem můžu v klidu svá videa sledovat a poučit se v nich a hledat v nich chyby a tak dále. Ale na druhou stranu možná v nich zase nevidím nějaké hrozné chyby, když jako mi to nevadí a sem můžu působit jako namyšlený nebo slepý k vlastním chybám, takže záleží. Ale ještě pojďme zpátky k té motivaci. Pak se začnou vlastně všímat zajímavé věci. Já jsem to třeba čekal do jisté míry, ale stejně mě to trošku překvapilo. Vždycky ono to tak je, ten osobní prožitek, když člověk něco zažije, je něco jiného, než když o tom slyší, nebo když to jenom si představuje. Takže přišlo to, že bylo mi líto hrát hru jen tak a nenatáčet ji. Jo, protože když to natočím, tak to můžu vydat, bude z toho video, které můžu dát na kanál a to se hodí, čím víc videí, tím líp. Je tam ten efekt, že najednou máte diváky a začnu kvůli těm divákům natáčet videa, protože tam jsou diváci a když nevydám video aspoň jednou za týden třeba, tak o ně přijdu, protože oni nevydrží tak dlouho jakoby čekat na další. A to je taky nebezpečná fáze, kdy se to dá si to docela zhnusit, protože vlastně já mám ještě takovou zvláštní vlastnost, nebo zvláštní, no docela běžnou, že když něco musím, tak se mi to strašně jakoby zprotiví. Jo? Nejjednodušší způsob je, jak se nenaučím angličtinu, je, když se přihlásím do kurzu angličtiny, abych musel, abych vlastně měl kurz, kam jsem se přihlásil a kam musím chodit. Tak to prostě mě hrozně deptá, že musím někam, zase je pondělí a zase tam musím, takže to na mě nefunguje třeba takovéhle věci. Jsou zase lidi, kteří naopak na sebe musí ten bič uplést a tím se donutit, ale mě většinou, jakmile je tam to donucení, tak se mi to jako hodně zprotiví a mám problém. Takže jakmile má člověk diváky a začne se nutit do toho natáčet kvůli ním, místo aby jako chtěl si zanatáčet, ale musím něco natočit, protože mám diváky, tak co bych tak natočil, tak pak přichází i ta fáze, kdy jako teď tu hraju hru a kdybych ji natočil, tak se ji mohl vydat a měl bych něco pro diváky. Takže tím se to jakoby, jo, změní trošku ten vztah k tomu koníčku. Je to, upozorňuji na nebezpečí toho, že když budete dělat YouTube videa o něčem, co vás baví, tak se změní váš vztah k tomu nějakým způsobem trochu. Ono to má ale i dvě strany, tahle mince. Minecraft třeba zrovna je věc, kde, že jo, v té hře není nějaký extra cíl konkrétní, není tam žádný konkrétní postup, který by vás ta hra vedla k nějakému cíli. Takže ta hra je taková o sebe motivaci. Musíte se sami si v tom najít, proč vás to baví a sami si v tom vymyslet, co si v tom postavíte, zkusíte, co by vás bavilo. A jelikož je to taky hodně třeba o stavění, tak hodně lidem pomáhá, když vlastně něco stavím, aby to ostatní lidé viděli.
proč to stavět jen tak, když to nikdo neuvidí, to člověka jako vydrží to chvilku a pak to asi přestane bavit. Když máte možnost natáčet videa a ukázat ostatním lidem, co jste postavili, co jste dosáhli, tak to zase může zvýšit zábavu z té hry, zvýšit vaši motivaci, jo, to hrát, protože už to nehráte jenom proto, abyste si něco postavili, ale i proto, abyste něco ukázali lidem. Takže má to dvě strany. Jedna, která vás může odrazovat to, že musíte, protože máte diváky, a na druhou stranu vás může motivovat to, že máte diváky, ta samá věc, máte diváky a ti se budou dívat na to, co vy postavíte, takže máte to komu ukázat. Takže taková oboustranná mince. A s tím souvisí ještě jiný efekt, že člověk si chce právě zahrát tu hru bez toho, aby ji natáčel. V Minecraftu, když hraju Minecraft, že jo, tak a natáčím ho, tak pořád mi v té hlavě běží nějaký proces, který se snaží se na mě dívat jakoby z výšky, dívám se sám na sebe očima diváka a pořád hlídám, jestli to je dostatečně zábavné, jestli to není nudné, monotónní, dlouhé, jo, říkám si v duchu, tady to asi střihnu tím pádem, protože už je to dlouho, a prostě pořád tam běží ten pozorovatel, který ovšem mi neumožňuje se úplně ponořit do té hry. A ještě navíc, když se to nahrává po nějakých 20 minutách, tak většinou ještě dojde třeba k takovému efektu, že si konečně postavím ten stroj, po 20 minutách mám to, co jsem chtěl, a teď bych si to chtěl vyzkoušet a užít a vypnu nahrávání a skončím. A vyzkoušet a užít si nechám zase na příští díl. Takže v tom nejlepším, ta hra je samozřejmě navržená tak nějak, že má takové jako, má své výšky a má své hlubiny a vede vás od vzrušení zase ke klidu a zase ke vzrušení a ke klidu, jo, provází vás nějakým mentálním procesem, a když to rozstříháte na 20 minut přesně, tak to může rozbít ten zážitek přesně v té chvíli, kdybyste si to měli začít nejvíc užívat, skončíte a takhle. Takže samotné to natáčení, samotný to, že se někdo dívá, mění zážitek z té hry, mění tu pozorovanou věc. Takže pak člověk si chce zahrát taky bez toho natáčení, chci si zahrát Minecraft. A jenomže už takhle natáčím, třeba mám nějaké, já nevím, teď plásnu asi 3 série Minecraftu, odhaduju, narychlo. A ještě bych hrál čtvrtou, hrál jsem nějakou dobu čtvrtou, vlastně svoji soukromou, ještě jsem rozjetou, kde jsem si stavěl ty věci. Takže v podstatě většinu těch věcí jsem prošel 4x zhruba a 4x zhruba ve stejnou dobu, protože to hraju jakoby paralelně, natáčím ty tři série, plus ještě hraju čtvrtou s tím. A navzájem se to sice taky i obohacuje, protože na něco si vyzkouším v téhle sérii, použiju to v té druhé sérii a tak dále. Ale zároveň už je to moc, prostě už na to není čas. A zase je tam pořád ten efekt, že vám v hlavičce pořád hlodá, vy si hrajete jen tak, a zároveň je tam pořád hlodá, ale mohl bys to natáčet, protože bys měl zase ještě další video na YouTube. Ale zároveň nechceš to natáčet, protože to natáčení kazí ten požitek ze hry, úplné ponoření se, kdy nemusím u toho mluvit a jsem jenom ve své hlavě, kde si mumlám a raduju se a tak dále. Takže bacha na to, pokud bude natáčet svého koníčka nějakým způsobem, tak pravděpodobně si změníte zážitek z něj. Můžete si to úplně zkazit, anebo si to taky můžete povýšit na další level tím, že to máte komu ukázat a tak dále, už se opakuju. Dalším zajímavým tématem jsou začátky. Na začátku ta motivace musí vám vydržet na překonání toho právě těžkého začátku. Na začátku točíte videa a aspoň v mém případě nemáte žádné extra známé, kteří by na ty videa čekali a dívali se na ně a zase přitáhli další známé a tak dále. Nemáte jak vlastně světu říct, že tu už jsou vaše videa najednou, vaše nová videa, aby se na ně podívali. Často pak to vede k tomu, že se spamují komentáře jiných nějakých slavnějších youtuberů. A nejhorší asi varianta je, když tam jsou komentáře typu podívejte se na mé video a odkaz na video. Nebo dejte mi like a já vám dám taky like. A podobné takové jako zmatky. Nelíbí se mi to, nebo takhle, ono to možná trošičku funguje. Když jestli ty komentáře přečte 1000 lidí, tak možná se najdou dva blázni, kteří kliknou na takovýto komentář, kde vlastně ani neví, co je čeká, proč by měli jít na to zrovna video. Jo, když napíšete jenom podívejte se na mé video,
tak proč bych se měl na vaše video podívat? Já o něm nic nevím, nenapsali jste mi, proč je nějaké lepší než to video, pod kterým komentujete, nebo proč bych vlastně měl na vaše video klikat. Takže pokud kliknu, tak to bude ze zvědavosti a pravděpodobně tím pádem nebudu ten správný člověk pro vaše video. Když napíšete, podívejte se na mé video, je v něm to a to, tak na to kliknou právě ti lidé, které zajímá to a to. Takže je velká šance, že pak zůstanou u vás, protože vy děláte videa právě o tom, co je zajímá. Proto na to klikli, protože jste jim napsali, jo, že je to to, co je zajímá. Když napíšete bezdůvodně, jenom klikněte na mé video, tak vlastně přijdou fakt jenom zoufalci, kteří to dělají jenom tak jako z nudy. Kromě toho samozřejmě naštvete toho youtubera, pod kterým to píšete. Navíc existuje jednoduchá technická záležitost, že se dá na YouTube se dá nastavit filtrování komentářů tak, že například, když se tam vyskytne HTTP, což je klasická součást odkazu, tak se váš komentář, vy ho vidíte, vypadá to, že jste ho poslali, ale nikdo jiný ho nevidí. Vidíte ho tam jenom vy a ani netušíte vlastně, že je vyřazen do speciální sekce ke kontrole, kde se musí potom ten youtuber příslušný podívat a povolit vlastně, že ho chce zveřejnit, takovýto komentář. Takže vlastně vy si myslíte, aha, teď jsem tam dal komentář, lidi přijdou, hurá. A nikdo nepřijde, protože nikdo váš komentář nevidí, jenom vy sami ho vidíte a netušíte, jo, že je skrytý pro ostatní. A není to jenom HTTP, samozřejmě dá se tam www, dá se tam dát to oblíbené první, jak všichni se snaží vtipně psát, takže opět máte radost, že jste první, no nejste, protože to nikdo nevidí. Takže tudy cesta moc nevede. A když už, tak navrhuju, nebo já to tak i dělám, když vidím nějaké video, ve kterém se řeší nějaký problém, nebo ten autor třeba něco dělá jako z mého pohledu špatně, neví o tom, že třeba by mohl to udělat jednodušeji nebo něco v tom stylu, tak klidně do komentářů napíšu, jo, ten problém, který máš tady s tím a tím, tak ten se řeší zhruba tak a tak a je o tom moje video, tady je ten odkaz a je to od 4. minuty 15. sekundy třeba. Jo? Cílem je pomoct, není cílem zpropagovat svoji stránku, i když zase jsme u toho, že nic není černobílé a samozřejmě tím také trochu propagují svou stránku. Ale opravdu pro mě je důležité, než to odešlu, se jako vnitřně zkontrolovat, jestli jsem to napsal jenom proto, abych přitáhl lidi, nebo i proto, nebudu tvrdit, že jen proto, ale i proto, že chci pomoct tomu příslušnému youtuberovi nebo lidem, kteří jsou u něj. Jsou třeba věci, najdu video, které, jo, siždím nějaké staré videa, které jsou třeba 3 roky staré, ale chci vidět celou tu sérii od začátku a je tam takovýhle problém, tak tam napíšu tady třeba takovouhle radu, ne už tomu tvůrci, který už je dávno po 3 letech někde jinde, ale lidem, kteří se na to budou dívat po mně, protože i takový stále ještě jsou, kdo se dívají takhle dozadu, a těm to může pomoct, jo, takže proč ne? Zároveň, ano, přiznávám, zároveň tím vlastně i trochu propagují svou značku, sám sebe. Ale propagují podle mě rozumným způsobem, který by neměl tomu autorovi vadit. Ale chápu, že i to může někomu vadit. A samozřejmě necpu nutně všude svá videa. Pokud se to dá rozumně popsat textově na tom úzkém prostoru, který komentář poskytuje, tak prostě popíšu to řešení a necpu tam video, necpu tam ani informaci, že jsem nějaký let's player, který točí nějaká videa. Prostě poradím. Nebo případně, když ten problém řeší nějaký jiný youtuber ve svém videu, tak klidně odkážu na to jeho video. Cílem je prostě pomoct, poradit a uvést tu radu tak, jak nejlépe může těm lidem pomoci. Když nejlépe pomůže tím, že to bude jiný youtuber, tak dám odkaz na jiného youtubera. Lexon by mohl vyprávět, jak mu spamuju jeho komentáře neustále nevyžádanými radami. V podstatě i tak jsem možná se dostal na NC Box, že jsem Lexonovi tam začal mocně radit a snad to pomohlo, i když vůbec to nebyl takový záměr, jo, abych řekl pravdu, tehdy jsem ani moc o NC Boxu nějak jako věděl jsem, že hraje na nějakém NC Boxu, ale vůbec jsem netušil, co to je a tak dále, to nebyla ta motivace. Ale myslím si, že to při zpětném pohledu to asi pomohlo. Což neznamená, že teď máte spamovat komentáře všech NC boxařů a doufat, že se stanete jeho členem. Zas takhle to nefunguje. Ještě taky dobrá věc, vlastně v tom úvodu,
jak jsem říkal, že musíte mít dostatek motivace, aby vám pomohla překlenout to úvodní období, tak to úvodní období také je období, kdy ono to nakonec zafunguje množstvím. Když natočíte dostatek videí, tak časem je lidi najdou. Tomu se dá i pomoct tím, že budete správně videa pojmenovávat, tagovat, popiskovat a tak dále. Všechny ty věci, které se kolem videí vyplňují, když je uploadujete, tak vlastně mohou být klíčem k tomu, aby vaše video bylo nalezeno. Buď to nějaký divák hledá konkrétní problém například, že jo? Takže se snažím svá videa taky pojmenovat tak, aby byly popisem problému. Video typu, co je to Monster Spawner, jak si nainstaluju modpack, jak dostat svůj modpack do Technic Launcheru a tak dále. To jsou vlastně ty otázky, které příslušný nějaký divák napíše do vyhledávání na YouTube a mé video má přesně tento název, takže je velká šance, že YouTube to mé video hodí mezi první videa ve výsledcích vyhledávání. Takže, ale nejde jen o název, jo, jak říkám, může to být i v tazích, třeba tagy, jo, které dole vyplňujete, tak taky to má vliv na to vyhledávání. To je samotné vyhledávání a pak to má taky další důsledek, když se díváte na video, tak kolem videa bývají příbuzná videa, se to asi jmenuje česky. Tak nějak. Jo, videa, která souvisí s tím videem. A opět záleží na názvu, tazích, popisce a tak dále, těch věcech. Zda vaše video má šanci objevit se jako příbuzné video k nějakému jinému videu. Takže zase myslet na to při vyplňování názvu. Já to tak jako super nedodržuju, ono taky to je taková jako přepich, že si dovolím, řeknu si sám sobě, seš tak bohatý v uvozovkách, nemyslím teď bohatství jako finanční, ale seš tak bohatý, že si můžeš dovolit netlačit ty videa tak až násilím a snažit se každý název přesně vyladit, abych byl nalezen a tak dále. Jo, ale jakž tak se snažím, jako, ale nehrotím to, nebudu prostě úplně se s tím dělat z toho těžkou hlavu a snažit se krkolomně pojmenovat videa tak, aby vyšla. Což pak samozřejmě může vést až do takového extrému, že budete pojmenovat svá videa úplně nesmyslně, jenom proto, aby byly nalezeny. Jo? Pak neodpovídá obsah videa tomu názvu a spíš si uškodíte a myslím si, že diváky nezískáte. Jednorázově možná ano, že je nalákáte jako trikem, oblbnete je, ale ti už se nevrátí, naopak na vás zanevřou a už vám nebudou věřit v budoucnu, že vaše video je opravdu o tom, co píšete. Takže tudy cesta si myslím, že taky nevede. Ze sebepropagací, no ostatně i tohle video je něčím, co je propagací mě sama, že jo, předpokládám, že třeba tohle video se začne sdílet, šířit, protože je takové možná kontroverzní, protože tam říkám věci, že se mají dělat jinak, než je třeba dělají ostatní, takže by se kolem toho mohla vyhnout trošku třeba kontroverze. Takže očekávám, že se bude sdílet a že mi třeba přivede nějaké další diváky a podobně, ale není to hlavní motivace, není to, jsem si vědom, že takhle bude fungovat, ale nedělám ho kvůli tomu, to není ten, jo, prvotní záměr, ale zase jsem rád, že takhle bude fungovat, jo, netvrdím, že jsem nad věcí a je mi to nějak úplně jedno, nebo jakože mi o to nejde, jako trošičku mi o to jde, ale to nebyl ten smysl. Já jsem si chtěl zhrnout své poznatky z YouTube do nějaké ucelené formy, sám pro sebe si to vlastně pokusit se říct nahlas a ujasnit si to, jak to vlastně mám a tak dále. To je ta hlavní motivace, ale ne jediná. Ze sebepropagací souvisí pak řada dalších věcí, které se na YouTube dělají. Považují se za běžné, samozřejmě, dělá to tak každý. A myslím si, že dost lidí je dělá právě proto, že je dělá každý, aniž by si uvědomovali, proč to nějak původně třeba vzniklo, nebo proč se to dělá, co to přináší a nepřináší a tak dále. Jednou z těch věcí je intro, tedy znělka. Nějaká hudební krátká věc na začátku každého videa, nějaké logo, efektní výbuchy, do toho nějaký music a nápis, jo, peklim by to bylo v mém případě třeba. Já tohle schválně nemám. Schválně jsem si to promyslel a rozmyslel, jestli chci intro. A dospěl jsem k názoru, že intro divákovi nic nepřináší, že intro je spíš pro toho autora. Zase zvyšuje povědomí o značce, propaguje to jméno, tím, že ho uvidíte, posté, už zase uvidíte napsáno peklim.
a znova uslyšíte tu znělku, tak to ve vás vytváří určité reflexy, prostě návyky podmíněné Pavlov a takové věci, neurologie a psychologické finty, abyste nějak jakoby si zapamatovali toho youtubera. Takže to je takové pravidlo, které jsem si stanovil, že bych chtěl dodržovat co nejvíc. Zase nebudu tvrdit černobíle, že ho vždycky dodržuju a tak absolutně, prostě, ale snažím se. Je, že si chci vždycky rozmyslet, jestli když se chystám něco udělat, jestli to dělám pro diváka, nebo spíš tak nějak na jeho úkor pro sebe, jo? Že ho chci trošku obalamutit, zafintit, abych si ho udržel, abych ho přivedl k sobě, nebo něco v tom smyslu. Takže znělku jsem vyhodnotil jako právě takovou věc, takže ji nemám. Ale neznamená to, že bych si o vás, co znělky máte, myslel, že jste nějací zlí, špatní a tak dále. Je to v celku vaše věc a nijak mi to žili netrhá, jestli někdo má, tak má, já ji většinou přeskočím. Jo, ale třeba jsou lidi, kteří jsou zase hodně na design, řekněme, takový ti, co jako mají rádi hezké věci a snaží se je udělat hezké. A ti si třeba znělky užívají, takže chápu, že někomu se znělka může líbit, že se na ní těší, když je uslyší nebo něco takového. Takže jo, fakt záleží na každém, jak si to vyhodnotí a zváží. Nehodlám to tvrdit, že kdo má znělku, je padouch. Takže znělku nemám. S tím taky trochu souvisí třeba pozdravy. Já když jsem se na začátku díval, jak jsem už zmiňoval, tak jsem vlastně mezi prvními objevil Krafáka a tady další lidi. A Krafák má svůj pozdrav, že jo? Má to ahoj, ahoj, ahoj. A to jsem vlastně nějak bez velkého přemýšlení převzal, že teda si taky vymyslím nějaký svůj pozdrav. Ono totiž nebylo to tak úplně bez přemýšlení, ale problém je v tom, že jak když točíte první video, jak začít? Mám začít najednou z ničeho nic mluvit z prostředka, prostě předpokládat, že ti lidi jakoby ví, o co jde, nebo mám nějak pozdravit, že k ním přicházím a nějak je oslovuji, mám jako nějak, jo, je pozdravit, mám jim říct dobrý den nebo něco v tom smyslu. No vymyslel jsem si teda, odkoukal jsem, že když všichni mají nějaké takové special pozdravy, tak já jsem si vymyslel, že budu říkat to zdravíčko. Že to jako docela vystihuje moji klidnou povahu a takovou jako nějakou pomalost a dospělost a tak něco, takový jako je to takový zastaralý pozdrav už pro, který používají staří lidé maximálně. Takže by to jako mě vystihovalo. Ale abych řekl pravdu, už teď z toho nejsem tak nadšený, teď už jsem si uvázal kouli na nohy, už to asi jako budu dodržovat a budu hold, už to je taková moje značka, takže to jako asi budu říkat. Ale když jsem třeba objevil právě na NC Boxu zvláště dospělé lidi, kterým stačí prostě dobrý den a nemusí vymyslet nějaký extra, jo, trčící pozdrav, který je něčím jiným a speciální, tak si myslím, že jsem to měl dělat jako oni spíše, ale už je asi později, když klidně, asi jako kdybych chtěl, tak to zahodím, ale už si říkám, že přece jenom lidi jsou na to zvyklí, takže si to zatím asi nechám, ale jsem tak jako na vážkách. To by bylo tedy věci, které ještě k té znělce vlastně, k té znělce ještě taková jako poznatek vlastně znělky, neboli intra, pocházejí pravděpodobně ještě z dob třeba rádia a televize, kdy máte pásmo pořadů, kdy jeden pořad navazuje na další a znělka je vlastně oddělením jednoho pořadu od druhého, aby bylo jasné, kde začíná zase další nějaký pořad. Taky třeba, že člověk je v kuchyni a uslyší tu znělku a jde do obyváku, že už to začalo, může si pustit televizi a nemusím u ní sedět, jdu pryč a čekám, až uslyším tu znělku a pak přijdu. Takže v televizi ta znělka měla jiný smysl než na YouTube, kde si můžu pustit video, kdy chci, nemusím čekat, až ho budou dávat v televizi, ale pustím si ho teď a nemusím ho oddělovat od toho předchozího, protože jsem si ho sám pustil, takže vím, že to je jiné video než to, které jsem si pouštěl před chvílí. Takže to by bylo tak v sekci, nedělejte to, co vidíte v televizi, ale další poznatek je zase opak, ten mám z televize, nebo spíš jsem to asi někde četl, ale souvisí to s filmem, televizi a těma věcma, že je takové pravidlo, když děláte filmy nebo prostě vizuální umění, audiovizuální umění, pokud to můžete udělat, ukázat, jak to děláte, tak nevykládejte, že to děláte a prostě to udělejte, ukažte to rovnou, nemluvte o tom. A tím narážím hlavně na například střihy a timelapsy.
často slyším, že nějací youtubeři říkají prostě a teď dám střih a po malé chvíli se k vám zase vrátíme nebo se uvidíme nebo něco v tom smyslu a pak je teda střih a zase teda se pokračuje. Nebo tam spekuluje a asi z toho udělám timelapse, já tam dám timelapse, takže teď bude timelapse a pustí se timelapse. Myslím si, mám pocit, že jakoby pro diváka je to takové plynulejší a víc cool, víc takové prostě dynamičtější a živější a příjemnější, když prostě ten střih uděláte, aniž byste o něm mluvili. Prostě něco dělám, střih, jo, proběhne střih, ne že řeknu střih a jsem zase někde jinde. Divák pochopí, že jo, už je zvyklý z filmu, že existují střihy a že prostě se děj posune najednou zase někam jinam. Navíc já tam dám ještě nějaký přechodový efekt, většinou takové to bílé bliknutí jste viděli u mě, abych jako zdůraznil, že teď došlo ke střihu, že jsme zase někde jinde. Jo, to je podle mě plynulejší, lepší. To samé s tím timelapsem, prostě něco dělám a najednou se to zrychlí a divák pochopí, že se to zrychlilo, že to vlastně je teď timelapse. Takže myslím si, že tyhle dvě věci, ono to pravidlo jde použít asi na více věcí, ale tyhle dvě věci konkrétně, u těch jsem si to všiml, nemluvte o tom, prostě to udělejte. Další propagační věc, kterou nedělám, je na konci videa říct něco jako pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr, nebo nechte komentář, budu velmi rád, bla bla bla. Většinou se to odrmolí strašně rychle, ten youtuber už to říká po 300, protože to říká na konci každého svého videa. Netvrdím, že to nefunguje. Pravděpodobně to funguje, když lidem připomenete před koncem videa vlastně, že vám něco můžou napsat nebo vám dát ten like a podobně, tak někteří lidé, kteří by to jinak neudělali, si uvědomí, aha, můžu to udělat a udělají to. Ale říkám si, že mít těch pár lajků a komentářů nebo co z toho vznikne navíc, nestojí za to, abych se takhle v uvozovkách doprošoval. Mně to připadá takové jako žebrací. Prostě koho to napadne, ten mi ten like dá. Maximálně právě třeba v takovémto videu zmíním, proč by mi ten like mohli dát. Je to hlavně o tom, že teda tím toho youtubera podpoříte, v tom smyslu jednak motivačně, když vidím, že to lidi lajkují, že se jim to líbí nebo komentují, tak vlastně mě to zase nabíjí a mám chuť dělat další videa. To je samozřejmě jedna věc. A za druhé ještě právě to má vliv i na to, jak jsme se bavili o tom, že na správný název, popiska a tagy ovlivňují, jak to video bude ve výsledcích vyhledávání, případně, že se objeví jako související, tak i to, jak je to video živé, to znamená, jak se kolem něho točí, dějou věci, jak ho lidé komentují, jak ho lajkují, jo, jak ho sledují. Všechny tyhle parametry mají taky vliv na to, jak vysoko třeba ve výsledcích vyhledávání bude. Mezi prvními, když budu mít tři videa o stejném názvu, tak ve vyhledáváních bude nejvýše to video, mezi prvními bude to video, které má nejvíc lajků, nejvíc komentářů, které se pro něm prostě, jo, je vidět, že žije, že kolem toho videa si otáčejí uživatelé a něco s ním dělají. Takže vlastně to, že lajkujete video, komentujete video, zvyšuje proto mé video jakoby šanci, že někde bude na viditelném místě a zase si ho všimne někdo další. I z toho důvodu právě mám vždycky takový trošku jako nepříjemný pocit, když třeba ve videu lidem říkám, něco udělám a ty říkám, jako co myslíte, mám to udělat tak nebo tak, když tak mi napište do komentářů, jo, co si o tom myslíte, nebo něco v tomhle smyslu. Protože si samozřejmě v tu chvíli hned uvědomuju, že tím vlastně můžu působit jako někdo, kdo si říká právě o tuhletu podporu, jakože chci ty lidi zmanipulovat a zafintit to na ně tak, aby mi psali komentáře a já si tady mnu ruce a říkám si, haha, vy mi píšete komentáře a díky tomu já budu zpropagovaný a budu někde skvěle. Jo, takhle to není úplně černobílé, 100% o to mi nejde. Nikdy si nejsem si vědom situace, kdybych schválně ve videu třeba udělal něco pro to, abych mohl právě lidi přinutit k tomu, aby mi to komentovali. Jo? Můžete lidi třeba naštvat ve videu a oni vám samozřejmě napíšou naštvané komentáře, ale jsou to komentáře a Google neřeší, nebo YouTube neřeší, jestli to je naštvaný nebo nenaštvaný komentář. Pro něho je to komentář a tím pádem je to video, kolem kterého se dějí věci a takové video bude mít větší šanci se někde objevit. Takže taky finta, dají se takhle nafintit vlastně, jo, zmanipulovat ti diváci. A podobně taky bych mohl ve videu něco postavit trošku nakřivo a pak říct, myslíte, že to mám nakřivo, nebo ne, napište mi do komentářů, jo, tohle nedělám. Jo, když chci komentář, tak ho chci prostě poctivě, ne, nedělám tady tenhle ten efekt.
ale jsem si vědom toho, že to tam je. A vy jako diváci buďte si vědomi, že tyhle finty na vás autoři můžou použít a braňte se jim a neskakejte jim na lep a nezvyšujte jim takhle, jo, jejich prostě úspěch těch videí, které si to nezaslouží. Takhle si to řekněme. Tak. Takže kdo chce komentovat, komentuje a je to. I proto třeba mi jako lehce, protože jak jsem říkal už, jak Lexonovi spamují jeho, nebo jo, spamují, já to přeháním, ale jako píšu mu hodně komentářů pod jeho videa, prostě proto, že zrovna vím ty věci a chci mu poradit, jako není to nějaká extra sebepropagace a zároveň teda z toho nemám až tak špatný pocit, protože mu tím zároveň zvyšuji opravdu, tím, že tam má víc komentářů, tak to znamená, že jeho videa uvidí víc lidí, takže zároveň jako myslím, že mu tím pomáhám. Je to zase všechno na vyšledě, ale rozumíme si. Tak, no a ještě se podívám ten svůj článek, co tu tak asi ještě máme. Speciály už jsme zmiňovali, že teda do nich nejdu. No pak tu mám zmínku samozřejmě o soutěžích. Jo, takové ty jako napište nám, co se vám vybaví při slově Lenovo, my vybereme 10 nejlepších a ti dostanou tričko a tak dále. Opět taková finta, kterou nutíte lidi, jednak napište nám do komentářů, tím pádem zase budete mít hodně komentářů a video se dostane vysoko, takže finta, jakoby jak si ty komentáře s tím způsobem vynutit. A připadá mi to zase takové jako žebrací a trapné podváděcí a podobně. Ale opět platí, nechci nikoho, kdo dělá soutěže, dělejte soutěže, vaše věc, jo, nechci nikoho poštvávat proti nikomu, prostě já to nedělám, mě to nesedí, ale to je moje povaha, já to tak mám, někomu jinému to sedí a samozřejmě naprosto chápu, že jsou lidé, kteří ty soutěže baví, soutěží a mají radost těch triček a tak dále, takže jako proč ne. Já to mám vymyšlené tak, samozřejmě nejsem zdaleka na takových počtech odběratelů nebo diváků, aby tohle musel řešit, že by mi nějaká firma nutila něco do soutěže, že jako mám udělat soutěž s něčím. Ale pokud jednou někdy budu strašně slavný nadstahovat kaloty, když Brody ještě daleko, tak kdyby mi nějaká firma oslovila s tím, že mi dá do soutěže něco, tak já bych nedělal soutěž, já bych to dal prostě někomu, o kom vím, že už mě sleduje dlouhou dobu, že mi píšou pěkné komentáře, že prostě jo, mi nějak pomáhají ti lidé. Nenechám o to soutěžit, prostě už teď vím o lidech, kteří jsou se mnou od začátku třeba a prostě pomáhají mi tím, že mě sledují, lajkují, komentují a tak dále a prostě bych tím to dal rovnou. Jo, možná bych o tom natočil nějaké video, že jsem jim to dal, aby jako vlastně lidi viděli, že když to tak nějak řeknu pohádkově, že být dobrý se vyplácí, že když na mě budete hodní, tak já na vás budu taky hodný, nebo to už zní tak jako kupecky zase něco za něco, jo, ale já chci podpořit právě jako takový svět, kde budou lidé dělat takovéhle věci, pomáhat si navzájem a tak dále. Takže to je jediná forma, která mě napadla, že bych jakoby, ale to není soutěž, jo, ale taková ta forma, kdy nějaký sponzor v úvozovkách teda chce zpropagovat, tak abych ho zpropagoval, přece jenom jako abych o něm se zmínil, tak bych asi natočil video, že vymyslím si teda, že a nevím, Microsoft mi dal něco, jo, a já jsem to teda dal podle vlastního uvážení svým fanouškům, které považuji za jako přínosné, aby teda Microsoft měl nějaké video, kde o něm budu mluvit, protože zase ano, je to jako od nich fajn, že tohle dělají, i když to dělají ze žištných důvodů, že chtějí vlastně svou vlastní propagaci, takže, ale taky to nemusí dělat jen z těch žištních důvodů, opravdu tam může být někdo, kdo chce pomoct třeba youtuberům a tak dále, takže jako nebudu nad tím nutně ohrnovat nos a lehce je jakoby touhle formou zpropaguju, ale nedělal bych z toho soutěž, prostě ne, to se mi nelíbí, jo, ale znovu opakuji, to je moje věc, to je jako moje vlastnost, tak to vidím já a není to nutně jediný správný pohled. Tak, takže to máme, možná, dívám se, že možná skoro hodina z toho padne, takže pokud vás nebaví číst, tak jste viděli video, které je asi tak pětkrát delší, než kdybyste si přečetli rovnou ten článek, ten je tak za 15 minut přečtený, tak teď jste strávili hodinu posloucháním mých keců. Ale sledováním na pozadí možná nějakých nastříhaných zabavných kousků, když už. Takže to by bylo tak nějak všechno.
A pokud máte nějaké připomínky, tak mě napište klidně pod toto video, nebo odpovězte jiným videem třeba, když chcete natočit nějakou odpověď a tak dále. Budu rád, když to video budete sdílet třeba lidem, kamarádům, co taky točí, nebo a mohlo by je to zajímat, nebo takovéhle věci. A přečtěte si článek případně, který je zhruba o tom též, ale zas jinak, a jsou tam třeba i některé jiné podrobnosti, jo. Teď jsem to jenom volně, neznamená to, že jste slyšeli všechno, co je v článku, a v článku zase není všechno, co jsem teď říkal. Takže když tak si přečtěte i článek, a to je všechno, co jsem asi chtěl říct. Mě zase napadne spousta věcí, až vypnu nahrávání, ale to zase třeba můžu někdy příště zpracovat, případně i nějaké další vaše náměty a připomínky, jestli máte taky nějaké svoje oblíbené věci, které vás točí třeba na YouTube, na které narážíte, nebo něco takového, tak klidně dejte vědět. Můžeme se o tom pobavit, nebo natočím časem třeba zase nějaké další video, kde taky pokecám o tom, co čím přispějete vy. Takže mějte se.